Měření uzemnění. V této přednášce se budu zabývat další metodou pro měření velikosti přechodového zemního odporu. V minulé přednášce jsem se zabýval metodou potenciálního spádu. Ta měla některé nevýhody, a to především ty, že ta potenciální elektroda se musí umístit někde mimo vliv té proudové elektrody a mimo vliv toho vlastního uzemění, což třeba v zastavěných územích může být problém. Další komplikací u této metody bylo to, že při měření se musí zevnitř odpojit od zařízení, což v některých případech třeba není možné, nebo je to příliš nebezpečné. Metodu smyčky vysvětlím na příkladu měření uzemnění uzlu zdroje v třífázové soustavě TN. V třífázové soustavě, která je uzemněná. Zde je nakreslen obrázek třífázové soustavy TN. Ta soustava má třífázové vodiče, pak má ochranný vodič. Může být třeba kombinovaný ten ochranný vodič s nulovým vodičem, pak je to vodič PEN. Ale samozřejmě to samé, co tady kreslím, by platilo i pro tu soustavu TNS, kdyby byl zvlášť veden ochranný vodič a nulovací vodič. Tady pro jednoduchost se použil vodič PEN. Podle předpisů ten uzel zdroje musí být uzemněn a dále ten ochranný vodič nebo vodič PEN musí být přizemněn v určitých místech. Tady jsem nakreslil jenom pro jednoduchost tři místa, kde je uzemněný, znamená, že u uzlu zdroje, potom někde ve prostředku, potom na konci. Ve skutečnosti ten vodič musí být přizemněn, je to dáno normou, minimálně u venkovního vedení každých 500 metrů, u kabelového vedení každých 200 metrů, u hlavní dolní skříní a rozvaděčů každých 100 metrů. To se probírá v energetice. Důležité je, že ten přechodový zemní odpor má být co možná nejmenší. V normě je napsáno například, že uzel zdroje, ten přechodový zemní odpor, to uzemění toho uzlu zdroje by neměl za normálních podmínek překročit hodnotu 5 ohmů. Výjimečně může být i vyšší, třeba až do 15 ohmů, to je pro případ, kdyby ta trafostanice byla třeba někde na nějaké skále a byl by tam problém udělat uzemění. Dále, pokud se ten vodič přizemňuje, tak přechodová hodnota uzemění by neměla přesáhnout 15 ohmů. Já jsem tady navrhnul takový příklad, že tady 5 ohmů, tady se navrhnul 10 ohmů. A na konci toho vedení by zase opět ten ochranný vodič měl být přizemněn a velikost toho uzemění by neměla přesáhnout za normálních půdních podmínek 5 ohmů. Proč jsou ty hodnoty tak malé? Proč to musí být uzemění, co bude nejlepší? Já to vysvětlím na takovém jednom obrázku, tady. A to je případ, kdyby se stalo to, že by ten fázový vodič někde třeba spadnul na zem. Někde na konci by třeba spadnul na zem a spadnul by třeba do kaluže s vodou. Když spadne do té kaluže s vodou, tak samozřejmě tam bude zase nějaký přechodový zemní odpor a ze zkušenosti se ví, že ten přechodový zemní odpor za normálních půdních podmínek se pohybuje kolem 7,5 ohmu. Je to vlastně v případech, kdy měrný odpor půdy nepřesahuje 200 ohmetrů, takže takový běžný podmínky. A pokud nám ten vodič spadne do země, poteče tady povrchový proud, ale samozřejmě ten nám okamžitě nevypne tu trafostanici, protože pokud tady bude mít trafostanici, bude tam mít takový běžný transformátor, třeba 400 kV, jmenovitý proud je nějakých 600 A, takže to vyštění bude asi 600 A, ale tady, když si to vezmete, tak ten povrchový proud bude mnohem menší, ten budou řádově desítky A. A ten povrchový proud se bude uzavírat přes to místo té poruchy, tady poteče a bude se uzavírat přes ty uzemění, které zde máme. Takže v našem konkrétním případě, jak jsem nakreslil ten příklad, ten proud poteče přes tady ty tři uzemění zpátky do uzlu zdroje. To znamená, že tady to poteče tudy. Tady se k tomu přidá tady ten proud a tady to poteče sem. Tady se přidá tento proud a celý obvod se nám
se nám uzavře. Tak, my si tady ty všechny ty odpory, které zde máme, to přizimění, můžeme dát do jednoho odporu spočítat to, takže pokud bychom spočítali, to jsou vlastně paralelně zapojené odpory. Takže celkový odpor označíme RB, 1/RB, se v tomto konkrétním případě, když tady máme jenom tři uzemění, bude spočítat jako 1/RA1 plus 1/RA2 plus 1/RA3. Takže když si tam dosadíme, RA1 je 5 ohmů, převrácená hodnota je 0,2, převrácená hodnota 10 je 0,1, převrácená hodnota 5 je 0,2, dohromady ten součet je 0,2 plus 0,1 plus 0,2 0,5, když to převrátíme, dostaneme 1/0,5, odpor RB se nám rovná přibližně 2 ohmů. Můžeme si pro ten obrázek nakreslit náhradní schéma, takže když tady nakreslím náhradní schéma, takže tady mám to vynutí, který dává těch 230 V, a zde máme dva odpory. Jednak ten odpor, který reprezentuje ty uzemění, dohromady je to odpor RB. A dále tam ten odpor RE. To je ten odpor, to spadlo od drátu, jak jsem říkal, tady například do nějaký louže s vodou. A tady máme uzavřený obvod, kudy nám bude protékat ty desítky ampér. A na těch odporech se rozdělí napětí, to má klasický odporový dělič. Takže mě hlavně zajímá to napětí na tom odporu RB, to je v podstatě dotykové napětí UD a zde je napětí UE. Mě zajímá to napětí UD na tom společním tomu o tom odporu. Takže UB spočítáme jako fázové napětí UF krát RB, je to normálně dělič napětí RB plus RE. Když tam dosadím, UB se bude rovnat 230 krát 2, tady to máme 2 ohmy, 2/2 plus 7,5, 2 plus 7,5 a dostaneme přibližně 48 V. Těch 48 V, to je v podstatě dotykový napětí, protože těch 48 V se nám objeví mezi ochranným vodičem a zemí. Takže my, když tady bude mít připojený někde nějaký spotřebič, který ani třeba nebude připojený na ty fáze, bude jenom ukostřený na ten ochranný vodič, na nějakou neživou část, která je spojená s tím ochranným vodičem, tak u toho spotřebiče se nám objeví vlastně tady to napětí, to dotykové napětí UD se nám objeví proti zemi. Takže díky tomu, že ty všechny neživé části máme propojené mezi sebou jedním vodičem, tak vlastně se nám přenáší to napětí na všechny ty neživé části v celé té síti, znamená, že nejenom u té trafostanice, ale někde daleko, někde na konci vesnice. Proto tady samozřejmě to UB musí být menší než dovolené dotykové napětí, které je 50 V. A z toho vyplývá taky požadavek, v normě napsáno, že ten odpor RB musí být menší jak 2 ohmy. Takže tolik nějak úvod k tomu, proč se ta síť uzemňuje. Ten příklad jsem tady uvedl taky z toho důvodu, abyste měli takovou představu, jak velké odpory zemní přechodové zemní odpory se jedná. Takže jsou to odpory řádově v jednotkách ohmů. Snažíme se, aby ten odpor byl co možná nejmenší. A hlavně součet všech odporů musí být zcela jistě menší než 2 ohmy. Většinou to vychází třeba půl ohmu, je to kolem 1 ohmu. Tak, tady u toho samozřejmě, kdybychom tady chtěli měřit odpor tady to uzemění toho uzlu toho transformátoru, tak jak jsem už říkal, je tam prostě problém, kdybychom to chtěli měřit tou metodou potenciálního spádu, tak první problém u toho trafostanice je problém tam zakopat někam tu potenciální elektrodu, aby byla mimo zónu toho uzemění toho transformátoru, mimo zónu ostatních zemničů a kovových částí v zemi, to je jedna věc. A druhá věc, trošičku problém je s tím rozpojením toho uzlu, protože samozřejmě tady můžou test nějaké proudy, nemůžeme vždycky vypnout tetrasomátor a tak dále, tak samozřejmě s tím jsou spojeny určitý komplikace, nejlepší by bylo, že se to byli schopni změřit, aniž bychom tento uzel prostě rozpojovali. A na to máme tu metodu té smyčky. Metodu smyčky, ten princip toho přístroje, který to měří, vysvětlím tady nějakým obrázku. Ten princip je asi následující.
My máme nějaký budič, který nám vybudí střídavé napětí do obvodu, kam ho zavede přes transformátor. Takže máme nějaký budič, který dává střídavé napětí, máme transformátor a na tom výstupu je třeba jenom jeden závit, je budič. A dále tam máme další transformátor, který slouží jako měřící transformátor. A ten samý vodič provlekneme tím druhým transformátorem a zde budeme mít v podstatě měření proudu. Jsem takhle si ampermetr a tady je ten druhý transformátor. No a tady máme obvod, a ten obvod musí být uzavřen a tady je vlastně ta vlhko, tady ten odpor toho zeniče, který chceme změřit. Takže my měříme vlastně odpor smyčky. Takže naopak, při této metodě to nemůžeme rozpojovat, musíme to nechat zapojený, aby jsme tam měli tu smyčku. To znamená, že tady ten generátor nám, ten budič, nám vybudí nějaké napětí U a ampermetrem měření proudu změří proud I. A velikost toho odporu RE se spočítá jako podíl U lomeno I. Vyjde to v ohmech. V praxi je to provedený tak, že máme takové kleště, kde jsou už v těch čelistích dva magnetické obvody. Jeden magnetický obvod slouží pro vybuzení toho napětí do toho obvodu a druhý magnetický obvod slouží k tomu, aby se změřil ten proud. Na fotografii vidíte detail těch kleští a vidíte tam nad sebou vlastně dva ty magnetické obvody. Jsou to dva magnetické obvody, jak říkám, jeden pro vybudí to napětí do toho obvodu, druhý změří proud. Ty kleště jsou uspůsobeny tak, aby se tam aspoň dalo skrz ty kleště provlíknout, jsou otvírací, aby se tam dalo provlíknout třeba zemnič. To se používá tak běžný pásek FE 30x4 mm, tam prostě provlíkneme. Takže tady vidíte, že vlastně na tom sekundáru těch transformátorů je v podstatě jenom jeden závit. Jeden závit vlastně tvoří ten zemnič. Někteří výrobci vyrábějí tato provedení taky tak, že jsou dvoje kleště, které se musí dát určitý vzdálenosti od sebe, ale s tím je jako komplikace, že tam přesně předepsáno, jak mají být daleko od sebe a on už je problém tam umístit jenom ty jedny kleště, to měření, tak potom na to umístění to klade nějaký další nároky. Takže to je princip té metody. Jak to vypadá v praxi? Nakreslím tady obrázek ještě jednou, nakreslím ten obrázek, kde už nebudu kreslit ty fázní vodiče, kde nakreslím pouze ten ochranný vodič a připojím tam ve skutečnosti víc těch odporů. Takže to asi vypadá tím způsobem, že zde máme nějaký zemnič. Ten zemnič má nějaký přechodový zemní odpor. Já ten přechodový zemní odpor označím jako RA1. A ten zemnič, ten vodič jde k zemniči. A dále tady máme ochranný vodič PE. A tady máme ty jednotlivé uzemnění. Těch uzemnění ve skutečnosti je tam skutečně vždycky víc. Takže tady mám první zemnič, v prvním místě, třeba kdyby to bylo kabelové vedení, tak po 200 metrech nebo po 100 metrech označím velikost toho přechodu zemního odporu RA2. Další 100 metrů mám další odpor, přechodový zemní odpor RA3. Dalších 100 metrů, nebo 200 metrů, nebo 500 metrů, záleží, co to je za vedení, může to být i míň. Mám odpor RA 2, 3, 4. A tak pokračuju dál. A tady budu mít odpor RN. O, tady mám třeba odpor RN minus R A N minus 1. K tomu značení. To je ta čára, ve mně se má být, že to je odpor. To se omlouvám. K tomu značení. Já jsem označil ty odpory jako RA. RA je to, tady máme RAN.
Je to z toho důvodu, že tak se to označuje v normě, ten odpor to uzemění RA, ale samozřejmě nechtěl jsem používat to RE, aby jsme to zase nepletli s ostatními obrázkama. RE, takové univerzální obecné označení uzemění, což je třeba tady ten případ, že to spadlo té zemi. Označení RB je zase označení hodnoty všech těch odporů, když se přizemně ta síť. Takže tady jsem použil RA1. No a když těch odporů tam bude hodně zapojených, tak my jsme schopni spočítat i ten celkový odpor. My, když si tady spočítáme celkový ten odpor těch všech odporů, kromě toho odporu zemění toho uzlu toho transformátoru, který měříme, tak když to tady sečteme všechno pohromadě, tak výsevný odpor 1 lomeno RA 2 až N se spočítá jako převrácená hodnota 1 lomeno RA 2 plus převrácená hodnota 1 lomeno RA 3 plus a tak dále, až bude poslední 1 lomeno RAN. Takže když to sečteme dohromady, převrátíme, když těch odporů tam bude skutečně hodně, tak můžeme říct, že to RA 2 až N, ten zbytek, se přibližně rovná nule. Takže my jsme schopni si tady to nahradit, vlastně tady ty všechny ostatní odpory jsme schopni si nahradit jedním odporem, který se blíží k nulové hodnotě. Samozřejmě v ohmech. Takže výsledek je ten, že my, když si sem připojíme ty kleště na to měření, zvlášť, když vezmeme ty kleště, teď to takhle nacvakneme na to, na ten pásek, nacvakneme, tak já to tady tak jako neuměle nakreslím. Tak když tady bude mít ten měřící přístroj, to je ta klapačka, měří to ohmy, tak když se připojíte měřící přístroj, tak ten měřící přístroj nám bude co měřit. On bude měřit smyčku a ta smyčka bude v podstatě zde. Já to nakreslím jenom jednomu odporu. Tady to bude dolů a tady se nám to vrací zpátky. Takže bude nám to měřit tuto smyčku. Předpokládejme, že tato hodnota se blíží nule. Takže výsledek je ten, že když my změříme odpor RE, co nám ukáže ten přístroj, už jsem to označil RE, tak už to tady nechám, co nám ukáže ten přístroj, tak to bude vlastně přechodový zemní odpor uzemění toho uzlu toho zdroje RA1 plus odpor, ty paralelní odpory ostatní, označeno RA2N, 2 až N. A toto se přibližně rovná nule. Takže my můžeme potom prohlásit, že co nám ukáže ten přístroj, který nám ukazuje RE hodnotu, tak je v podstatě velikost toho přechodového zemního odporu uzlu toho transformátoru. Ve skutečnosti je tam zahrnuty i ty ostatní odpory, ale je to na straně bezpečnosti. Ve skutečnosti ten odpor bude o trošičku menší. Ale máme to na straně bezpečnosti. Takže kdyby tady ty všechny odpory dohromady třeba dělali 1 ohm, my tady naměříme třeba 4 ohmy, tak dá se předpokládat, že skutečně splníme tu podmínku, že ten odpor musí být menší než 5 ohmů, protože ve skutečnosti, když tady naměříme 4 ohmy, tady to kdyby mělo 1 ohm, tak to vychází na 3 ohmy. Mohli bychom tam provést takovou opravu. Takže to je princip toho měření pomocí metody smyčky. Tady ještě bych se vrátil zpátky k tomu přístroji. Ten přístroj, který tady máme ve škole, je francouzský výroby od firmy Choran Arnaud. Už to vyrábí delší dobu, není to nejlevnější zážitost. Já když jsem si kupoval svůj tady ten přístroj asi před 30 lety, do dneška stále měří a dokonce má i platnou kalibraci, tak mě stál asi 50 tisíc. Jo, takže poměrně jako drahá hračka, ale samozřejmě je to obrovský dělník a ušetří to a některé měření v podstatě bez toho přístroje nelze ani udělat. Takže oni s tím začali jako první to vyrábět a v podstatě mají to nejlepší. Jo, ostatní výrobci samozřejmě další se nějakým způsobem to kopírují, ale nedává to tak dobré výsledky. Tady ten přístroj ještě navíc má několik možností.
Protože ve skutečnosti ten proud je střídavý, takže že vlastně to není odpor činný, ale je to impedance. On v podstatě měří impedanci. Protože ten generátor má frekvenci, pracuje na frekvenci 2038 Hz. Takže taky, když to pustíme, tak to je slyšet, jak to píská, takhle se to kalibruje. A slyšíte, jak to píská? Jak to píská, tak to vlastně to je ten tón, je to slyšitelný tón. Takže měří to, ono to měří přerušování kvůli tomu, aby se ty baterie prostě šetřily. Tak měří to na 2038 Hz, takže ve skutečnosti to měří vlastně impedanci ZE. Samozřejmě taky v ohmech. No ale protože samozřejmě to měří při vyšší frekvenci a kdyby to tady mělo nějakou indučnost, tak by nám to zanášlo prostě tam chyby. Takže je to udělané tak, že ta hodnota, ten přístroj to umí přepočítat, to znamená, že on umí změřit jak činnost trošku, tak tu reaktanci, tu zdánlivost trošku a on ji přepočítává, to se tam dá nastavit, dá se to přepočítat na frekvenci 50 Hz. 50 Hz. Umí to taky přepočítat na 60 Hz. Takže ta hodnota, pokud se to přepnou té polohy, ono to měří vlastně impedanci a přepočítáme to na 50 Hz. No, to je samozřejmě v pořádku, je to ještě lepší údaj, protože ten proud, který zde teče, je v podstatě střídavý a to napětí, tam samozřejmě ta reaktance má vliv. Ono, ve skutečnosti ta reaktance není příliš velká, ale kdybychom tam měli nějaký hodně dlouhý vedení nebo nějak stočený to vedení a tak dále, nebo tam něco vložinu, tak samozřejmě ta reaktance to může nějakým způsobem ovlivnit. Takže to je první věc, takže ten přístroj to umí prostě přepočítat. Já ještě napíšu tady tu značku toho přístroje. GA6416, to je ten přístroj, který máme ve škole. Má teda jenom ty jedny kleště, což je výhoda. Co se týče toho rozsahu, tak ten rozsah, měřící rozsah toho přístroje asi rozsah, měřící rozsah s zaručenou chybou, rozsah 0,01, znamená, od setiny ohmů do 1500 ohmů. Ale s nějakou lepší přesností to měří jenom do 50 ohmů, do 50 ohmů to měří s přesností chyba čtení je 1,5% a chyba z prvního rozsahu je vlastně jedna setina ohmů. Takže měří to velmi přesně, ten měřící proud je řádově kolem desítek miliampér. Navíc to má ještě jednu věc dobrou, to je ten přístroj, on umožňuje kalibraci. Takže to zase vidíte na tom obrázku, já když si to nastavím a je to takový rámeček, který má na sobě odpory, přesně definovaný, a já když to na ten definovaný odpor nastavím, vidíte to na tom obrázku, tak já když to budu měřit, tak ono mi to vlastně ukáže nějakou hodnotu. V tomto případě mi to ukazuje, když jsem to dal tady na tu příčku, tak mi to ukazuje 12,5 ohmu. Dá se to potom skalibrovat, nastavit, aby to měřilo správně. Tak co říct na závěr. Tento přístroj určitě si vyzkoušíme, pokud bude možný. Je to v podstatě teoretická příprava zase pro nějaké praktické měření. Obrovskou výhodou toho přístroje ještě řeknu, kromě toho, že nepotřebujeme někam umisťovat elektrody, takže může měřit někde v zastavěný území nebo v nějakém průmyslovém podniku, tak ještě umožňuje jednu věc, že umožňuje, že i když tady teče proud do té země, ten přístroj je schopen měřit vlastně změřit ten odpor, i když tady poteče nějaký unikající proud do země, řádově do 10 ampér. Jo, pak už to křičí, že je to zašuměný ten signál, takže my když tu trafostanici třeba hodně odlehčíme a tak dále, tak jsme schopni to změřit, aniž bychom to museli třeba celý vypnout nebo to nějakým způsobem rozpojit. Metoda má také určité nevýhody. Já pro vysvětlení těch nevýhod nebo vysvětlení té hlavní nevýhody trošičku upravím to schéma, který jsem tady nakreslil, protože nebylo úplně zcela přesné.
Tak já jsem zde trošičku upravil schéma, které jsem předtím zde nakreslil, jak jsem říkal, nebylo úplně celá přesné. A už jsem tam měl místo, kde bych prostě zakreslil ten ohmetr, ten měřič ty impedance, ty smyčky. Já jsem měl nakreslený dolů, ale správně by to mělo vypadat tímto způsobem, protože ty odpory RA1, RA2, 3, 4 a tak dále reprezentují ten přechodový zemní odpor. Znamená, tady už dole žádný odpor není, že ten odpor toho uzemnění je třeba například 5 nebo 4 ohmů a ty jsou další odpory. A právě proto jsem to upravil, abych zde mohl nakreslit tu jednu takovou tu zásadní nevýhodu, protože při tom měření si potřeba uvědomit, že to měří metodou smyčky. A může nastat taková situace, a často se stává, že ty zemniče jsou mezi sebou propojený nějakým páskem. Takže tady na tom schématu to vypadá jak? Znamená, že vlastně před tím přechodem zemním odporem je udělaný prostě ekvipotenciální spojení. Znamená, že ten pásek je připojený zde. A ten třeba mnohdy běží až na konec toho vedení. A v tom okamžiku, pokud ty zemniče vlastně těsně předtím, nebo v té zemi jsou propojeny nějakým pozinkovaným páskem, tak my, když sem přiložíme ten měřič a zapojíme ho tady zapojeným, tak on nám ve skutečnosti měří kterou smyčku? Měří nám pouze tuto smyčku. Takže vůbec ta smyčka nezahrnuje ten zemní odpor. A v tom případě tady naměříme v podstatě jenom impedanci nebo odpor, tady toho ochranného vodiče, nějaký sporek a zemnícího pásku, který vede vlastně k dalšímu uzemnění, který je propojený sem nahoru. Takže v tom případě ten přístroj nám nebude ukazovat ten odpor. Poznáme to podle toho, že naměříme velmi malý odpor. Ten odpor, řekněme, když to budou desítky metrů, tak ten odpor budou v podstatě desetinky ohmu. Takže v okamžiku, pokud měříme tou metodou smyčky a naměříme velmi malé hodnoty, řádově desetiny ohmu, tak musíme uvažovat o tom, nebo musíme si zkontrolovat, jestli náhodou ty zemniče nejsou mezi sebou nějakým způsobem propojený. Tak znovu opakuji, je to výborná metoda, ale má samozřejmě svoje omezení a omezení je v tom, že to měří metodou smyčky. To znamená, že my si to musíme uvědomit, že to měří metodou smyčky a musíme vědět něco o tom uzemění, musíme vědět o té konfiguraci, musíme vědět, jak to uzemění je zapojené, aby nám to nedávalo nějaké chybné výsledky. Děkuji za pozornost.